Pogba nebo Eriksen v Realu Madrid, to je otázka, kterou si dost možná kromě fanoušků kladou také ve vedení Realu Madrid a vzhledem k poslednímu vyjádření Pogby se v dnešním videu podíváme na to, co Pogba řekl, jaký je jeho vliv na Manchester United, podíváme se i na to, zda ho Real Madrid potřebuje, srovnáme ho s Eriksenem, o kterém se nejvíce spekuluje, že by mohl posílit madridský velkoklub, no a hodím svůj názor, kdo si myslím, nebo koho si myslím, že potřebuje Real víc. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. Mimochodem jsem natáčel video ze hřiště i na osobní účet, takže máte odkaz v popisku, tak na to mrkněte, je to trošku spojený s Neymarem, ale jsou tam nějaký i penalty, challenge a tak dále. No, odkaz máte v popisku, ale teď už pojďme na dnešní video. Začneme tím, proč celý tohle video vůbec točím. Pogba totiž nedávno v jednom rozhovoru vyhlásil, že by chtěl novou výzvu a po třech letech opustit Manchester United. Konkrétně řekl, přemýšlím o nové výzvě jinde. Co se týče mě, strávil jsem v Manchesteru tři roky a vedl si skvěle. Stejně jako všichni ostatní jsem zažil dobré i špatné chvilky. Po letošní sezóně a potom, co vše se v průběhu dělo, s tím, že to byla moje individuálně nejlepší sezóna, si myslím, že je možná správný čas, abych zkusil novou vízu. No, vyjádření Pogby zní teda úplně jasně. Chce opustit Manchester United a přestože úplně nesouhlasím s tím, co v tomhle prohlášení řekl, protože ani zdaleka jeho výkony nebyly vždycky ideální, tak je potřeba říct, že to byl často on, kdo byl tím rozdílovým hráčem a jako jeden z mála dokázal nejednou zápas rozhodnout. Samozřejmě měl i špatný zápasy, zvlášť v závěru sezóny hrál naprosto příšerně a bez zájmu, jako by už se v březnu rozhodl, že chce po sezóně odejít a od té doby hrál naprosto tragicky. Jasně, jenom moje nějaká hypotetická možnost která může být reálná, nemusí být reálná, ale tak to prostě vidím. Jenže realita je taková, že i přes všechny tyhle negativa, které u Pogby jsou, tak zbytek kádru prostě není na jeho úrovni a pro něj osobně to musí být frustrující. Přišel do United s tím, že bude bojovat o titul v Premier League a v blízké době i o Ligu mistrů. Neříkám, že tu Ligu mistrů se očekával, že ji za dva roky vyhraje, ale minimálně, že se půjde do čtvrtfinále, semifinále a bude se bojovat o titul v Premier League. Zkrátka, že se bude hrát o tu top špičku. Nakoupili si kvalitní hráči, byl tu Mourinho, takže příslip, že v blízké budoucnosti se o ty trofeje reálně bojovat bude. Místo toho ale nastalo trápení a po třech letech je klub v horší situaci, než ve které byl, když do něj Pogba přicházel, navíc s mnohem horšími vyhlídkami do budoucna. Ať si to někteří možná nebudou chtít přiznat, tak tohle je momentálně realita. Na jednu stranu můžeme říct, že Pogba má být ten lídr a hráč, který klub vytáhne výš, jenže ani on nedokázal 100% naplnit svůj potenciál, s čímž se určitě můžu stotožnit, ale na druhou stranu kariéra profesionálního fotbalisty je krátká a on sám chce pro sebe to nejlepší. Já s tím na jednu stranu souhlasím, na jednu stranu nemám z toho radost, ale musím s tím souhlasit, protože z tohohle pohledu dává mnohem větší smysl, že si přeje odejít do klubu, který nebude v přestavbě, ale bude bojovat o ty největší trofeje. Co se týče variant, kam by Pogba mohl jít, tak je to Paříž, Juventus a Real Madrid, s tím, že Paříž, Juventus jsou určitě reální, otázka je, jestli Mají tyhle kluby finance, aby pokbu zaplatili? V obou dvou by byl top, v obou dvou by hrál základ a byl by tam klíčový hráč, o tom žádná, a do obou klubů by se skvěle hodil, ale myslím si, že Juventus ty finance na něj nemá. A co se týče Paříže, tak ty mají zase problémy s finančním fair play, takže si ho taky nemůžou dovolit koupit. A jako jediná asi přirozená varianta se teda nabízí Real Madrid, kterému se sice nepovedla předchozí sezóna, ale to, že se nepovedla, Znamenalo, že skončili třetí v Lize, takže jednak budou hrát Ligu Mistrů a navíc tu máme oproti Manchesteru rozdíl, že v posledních šesti letech vyhráli čtyřikrát Ligu Mistrů a výpadek měli pouze tu minulou sezónu. Jenže teďka zase nakoupili top hráče, takže s velkou pravděpodobností se vrátí zase zpátky a bude to fakt jenom jednoroční výpadek. A v neposlední řadě je trénuje Zidan, který do svého týmu chce více Francouzů, takže je zde hned několik důvodů, kvůli kterým by tento odchod z strany jednoznačně dával smysl. Na druhou stranu se nabízí otázka, zda Real Madrid Pogbu po potřebuje. Moje odpověď je jednoznačně ano. Minimálně je to hráč, který dokáže udělat rozdíl individuálně a s přihlednutím na neproduktivní záložní řadu madrického velkoklubu a cokoliv nedostatek gólů bude určitě podpora ze středu hřiště důležitá a je potřeba, aby i střední záložníci dávali góly a v tomhle je Pogba nejlepší na světě, co se týče středních záložníků samozřejmě. Žádný jiný střední záložník nedává tolik golu jako on, možná jeden, který ho v dnešním videu ještě zmíním, no a v kombinaci s Kroasem, který dokáže skvěle diktovat tempo hry, ale chybí mu pohyb, a Kovačičem, který je na tom pohybově sice skvěle, ale je to spíše defenzivnější typ, který se netlačí do koncovky, případně Kasemrem, kterého bude asi Zidan preferovat před Kovačičem, není ani pohybově na tom úplně top, a co se týče kreativity, tak to taky není zrovna bůh a gólu taky moc nedává. No, každopádně on má jiný přednosti na tom skvěle defenzivně, ale i tak já bych osobně preferoval Kovačiče, který je podle mě komplexnější a hodil by se na tu roli defenzivního záložníka líp. Každopádně, ať už to bude Kovačič nebo Kasemiro, tak pro Pogbu se toho moc nemění, protože nikdo z nich nemá vlastnosti jako Pogba. Kroos dokáže vystřelit a poslat finální přihrávku, Kovačič je se skvělý dribler, ale Pogba umí všechno. Zní to nadneseně, protože Oni jsou zase lepší v jiných herních aspektech a Pogba je určitě nejkomplexnější. A můžeme se bavit o tom, že pozičně není ideální, občas je laxní, nedostupuje soupoje a tak dále, takže jsou věci, na kterých on musí zapracovat, ale určitě se jedná o nejkomplexnějšího záložníka na světě, který by do zálohy Real Madrid dokonale seděl. Jo. Můžeme se bavit o tom, že Eriksen má taky atributy, které Real potřebuje a s tím se dá určitě souhlasit. Je to taky záložník, který dává spoustu gólů a byl to ten, který jsem myslel jako druhýho, když jsem mluvil nahoře u Pogby. A zároveň Eriksen je taky nadstandardně kreativní, Jenže oproti Pogbovi mu chybí kvalita v individuálních soubojích. V tomhle je Pogba nezastavitelný a občas to vypadá, jako byste postavili křídelníka do středu zálohy, když vidíte, jak si dribluje středem hřiště. Někdy to fakt vypadá, že jo, jako kdyby tam prostě běžel takový větší hazard, větší hazard se svalama, by se dalo říct. Samozřejmě trošku přeháním, ale Pogbu v dribling je něco, co žádný absolutně žádný střední záložník nemá a osobně jsem ani nikdy předtím podobného hráče neviděl. Minimální uprostřed zálohy určitě ne. Tím nechci říct, že je nejlepší záložník historie a tak dále, mě nikdo nechytal za slovo, ale typologicky jsem podobného hráče nikdy neviděl. Teďka je jenom otázka, jestli dokáže všechen svůj potenciál naplnit a využít každýho kousku svýho aspektu, protože to, co v něm dřímá, je neuvěřitelné, je neuvěřitelný. Jemu 26, má všechno před sebou. Uvidíme, jestli se mu to podaří naplnit, ať už v Real Madrid nebo někde jinde. Každopádně, dost Pogby, z mého pohledu 100% Real potřebuje posílit uprostřed hřiště a přivíst tam novou krev. Jestli to bude Pogba nebo Eriksen, je prakticky jedno, protože oba se do klubu typologicky hodí dokonale. Ale kdybych si měl jednoho vybrat, určitě preferu Pogbu. Je v něm větší potenciál, ale už teď, když z, kdy z mého pohledu svůj potenciál stále nenaplnil, je vynikající a některý zápasy dokáže sám rozhodovat. Zároveň je to lídr, který hecuje i ostatní spoluhráče, což Eriksen tolik úplně není. Nicméně oba dva by byly ale skvělou volbou. Teď je na reálu, koho budou preferovat. Já jsem přesvědčený, že Zidan bude chtít Pogbu. A dost možná i to je důvod, proč stále nedotáhli přestup Eriksena, protože Zidan tlačí na vedení, aby za každou cenu přitáhli francouzského záložníka. I vyjádření Pogby dost možná není úplně přirozený, ale částečně uměle vyvolaný ze strany Realu Madrid, který si tímto řekl o pomoc, o daného hráče, aby měl lepší vyjednávací podmínky, protože když hráč řekne, že chce odejít, automaticky se cena snižuje dolů. Ale to je samozřejmě pouze moje teorie, která nemusí být reálná, ale mě dává smysl. Teď to vidím tak, že se Real bude snažit o Pogbu a pokud nevíde a United ho odmítnou pustit, což se klidně může stát, jo? neznamená to, že United ho musí prodat, oni nejsou v pozici, kdyby museli prodávat, tak nakupí Eriksena, protože na druhou stranu je otázka, zda se Manchesteru vyplatí ho vůbec prodávat, ale stejně tak je tady otázka, jestli se ho vyplatí držet na sílu. Takže je to takový trošku začarovaný kruh, my nevidíme Pogbovi do hlavy, ale mít v týmu nespokojeného hráče není ideální, ale dost možná ještě méně ideální, je nemít Pogbu vůbec s týmu. Jo, to je něco, co musí v klubu vyřešit a je to asi naprosto klíčová otázka. Real zase musí koukat na to, že u Pogby si určitě připlatí a cena se reálně může vyšplhat hodně vysoko. Jednak plat bude určitě mnohem větší u Pogby než u Eriksena a stejně tak to bude i s cenovkou. Že otázka je, teď je otázka, kam až se jeho cena může vyšplhat, protože když tři roky zpátky stál 105 mega, a tehdy to byl nejdražší hráč na světě tak dneska je zároveň bez zesporu mnohem kvalitnější hráč. Navíc ceny šly v posledních třech letech extrémně nahoru a kde teda si až ta jeho cenovka může zastavit? Osobně si nedovedu asi typnout, protože United nechtějí pustit svého klíčového hráče. Když k tomu přičteme inflaci, tak se klidně můžeme bavit o 200 mega, což mi přijde úplně šílený, ale z pohledu United oni nepotřebují prodávat. Oni ty finance jako reálně nepotřebují. Naopak musí posílit kádr a neho ho oslabovat, takže bude to hodně zajímavá kauza a já jsem přesvědčený, že se ještě nějaký ten týden potáhne. Sám to budu bedlivě sledovat a navíc v úterý přidá svůj pohled i Vilko, který se na Pogbu taky podívá, akorát trošku z jiného pohledu, takže se máte na co těšit. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr a v popisku máte odkaz na moje video z osobního účtu tak na to mrkni a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.